Běž, Dusty, běž, hledej. Dusty, hledej. A už za ně zavolej, přines. Dusty, přines. Dusty, přines. No. Dusty, sedni. Dusty, sedni. Dusty, sem. Sem, sedni. Sem. Pusť. Dusty, sem, Sedni. sem. Sedni. Pusť. To nemusíš to chytit, chyť si toho bažanta, chyť si ho a řekni pusť. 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 Dusty, fuj, pusť. Pusť. Tak je hodný. Ne. Tak pusť to. Sem, down, down, down. Tak běž to ještě donést někde. Down, Dusty. To nevadí, neho tam. Pojď sem. Pojď sem. Dusty, běž hledej. Řekni mu, běž hledej, no. Běž hledej. A zavolaj ho k sobě. Dusty, přines. Dusty, přines. Sedni. Tomáš, musíš na něj zařvat pořádně. Dusty, sem. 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 Sedni. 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 Pusť. Pusť. Pusť to. Ne? Tak je hodný. Hej. Ne, Tak, ne, pojď sem, pojď.